Benediktinské opatství v Rajhradě je nejen nejstarším klášterem na Moravě, založil ho Břetislav I. roku 1045 a dalším duchovním centrem, ale je to významná kulturní památka. Po vyhnání mnichů z kláštera v roce 1950 budovy chátraly. Jak se tam žije řeholníkům dnes v 21. století? My jsme se jako komunita do Rajhradu mohli vrátit až v roce 1997, ale klášter byl navrácen 1990, kdy ho opustila československá armáda a ta armáda částečně provedla i některé opravy, ovšem opravy velmi necitlivé, poněvadž tam vůbec nebrali zřetel na historičnost té budovy, takže tady nebyla ani jedna místnost použitelná, aby se tam mohla přestěhovat komunita, tak ta se nastěhovala do bývalé fary a postupně se hledalo řešení, jak vyřešit opravu a především využití těch obrovských prostor, které máme. Když jsem se rozhodl hledat Boha a zjistil jsem, že tady se mi to daří. To neznamená, že bych ho našel, ale daří se mi ho tady hledat. Stvořit komunitu Rajhradu tak, aby navázala na tu duchovní kontinuitu rajhradského kláštera, bylo velmi těžké, protože komunismus přežili jenom dva benediktíni. Jeden měl přes 90 let, ten druhý měl 85 a měl za sebou 10 let v Jáchymovských lágrech. A samozřejmě to je běh na dlouhou trať, protože v ateistickém státě se nehrnou davy do kláštera. Takže v současné době je nás 9 a tak se to tak nějak vyvíjí, jak pán Bůh dá. Ono se toho těžko popisuje, stejně jako když někdo chtěl popsat, proč se zrovna zamiloval do toho a toho člověka. Takže vlastně tak se to těžko popisuje, proč se člověk rozhodl pro ten a ten klášter. Svatý Benedikt, víme, že v západní církvi je nejstarším vlastně řeholním společenstvím, takže jsem šel k benediktínům a vlastně na Moravě nejstarší klášter v Rajhradě a už jsem tady skoro 10 let. No. Naši komunitu v těch příštích letech především čeká spravování restituovaného klášterního majetku, který má sloužit k tomu, aby byl základnou, aby se udrželi nejenom ty budovy, které máme na starosti a kostel, ale musí z toho taky ta komunita žít a poskytnout těm bratřím vzdělání a podobně, a to stojí spoustu peněz. Takže v současné době si to postupně mapujeme a hledáme různé cesty, jak uspořádat ten každodenní život, tak aby i ekonomicky to bylo únosné pro nás, pro všechny, a samozřejmě ta duchovní náplň je nejdůležitější pro nás. Mým úkolem v komunitě je péče o ekonomický chod kláštera. Podle řehole se to nazývá funkce celeráře, tedy sklepmistra, a mám tedy na starosti zhánění peněz a utrácení peněz. Čerpáme samozřejmě z různých dotací, dotačních fondů, nerad bych je jmenoval, abych na někoho nezapomněl. Máme spoustu sponzorů, dobrých lidí, úkol a samozřejmě máme nějaké vlastní aktivity, jako jsou pronájmy, máme lesy a v drobném si přivyděláváme vlastní prací, což samozřejmě ale na opravy nestačí. Já už jsem v klášteře 30 let a když jsem nastupoval do noviciátu v Itálii, tak ještě do klauzury nepronikly mobilní telefony a e-maily a počítače a podobně, o tom jsme samozřejmě nevěděli. Postupně se vidí, že všechny tyto prostředky se dají v podstatě skloubit dohromady, protože když ti bratři studují, tak potřebují internet a potřebují počítače a elektronickou poštu a nevím co všechno. Spíš ten problém vidím v tom, že ta společnost, ve které žijeme, tak nějak opustila ty křesťanské hodnoty a asi těžko může porozumět našemu způsobu života. Myslím si, že určitě éra klášterů a řádu, zvlášť třeba benediktínu, zdaleka není u konce.
protože náš řád existuje od 5. a 6. století a přežil prakticky všechno. Od pádu Říma, od stěhování národů, takže si nemyslím, že by náš řád měl skončit díky nějaké krátkodobé éře současného stavu. Otevřít ten klášter té společnosti, tomu světu je nesmírně těžký. No, myslím si, že v Rajhradě se to celkem daří i ve spolupráci s památníkem písemnictví. K nám taky často jezdí si odpočinout různí lidi, kteří už toho mají celkem dost a potřebují třeba pár dní v klidě vypnout, tak si myslím, že pro tyto lidi ten klášter rád poskytne ty prostory. My se nějak nevymezujeme tomu okolnímu životu, protože ten mnich je taky synem 3. tisíciletí, nežijeme jak v době svatého Benedikta někdy před 15 lety.